Čau párci, já vás vítám u nového videa a dnešní video bude takový trošku jinačí, protože k té práci, co tady tak nějak dělám a všeobecně k autům a nějakému tomu kutilství, který tady jako děláme, tak tomu neodmyslitelně patří jako nářadí, bez toho to prostě nejde. A já za tu dobu, co vlastně tvořím nějaký ty videa a co se tomu věnuju víc a víc, té práci, co se týká okolo aut. Za tu dobu jsem jako nějak moc extra neinvestoval do nářadí a teď v poslední době jsem teda se rozhodl, že budu investovat do nářadí, protože jsem si vyzkoušel pracovat s lepšíma jako strojema, s lepším nářadím jako všeobecně. A ta práce jde prostě tisíckrát líp. Všechno to, co tady uvidíte, tak jako víceméně ty nové produkty, tak to jsem si koupil jako za svoje peníze, jo. Chci hnedka říct na začátku, že na základě toho, že já jsem si koupil tadyhle ty věci, tak nějak z toho vykrystalizovala jako spolupráce a napojení na shop boukal.cz, který vlastně dodává jako tadyhle to kvalitní nářadí. Já jsem u nich byl na showroomu, to ještě teďko nebudu předbíhat, to se k tomu dostaneme postupně. A to prostě byla hračkárna, já jsem tam jako už jako nechal nějaký peníze, ale můžu vám říct, že se to opravdu vyplatilo a nelituju ani jedný koruny, co jsem tam nechal, jo. Protože mi to otevřelo trošku oči a opravdu na tom kvalitním nářadí jako dost záleží. Já vám ukážu všechno to, co já jsem používal. Myslím si, že to bude ta varianta jako lídláckého nářadí. To jsem si prošel taky a nechci na to vůbec jako nějak plivat nebo tohleto. No a potom se dostaneme k tomu třeba, co mám teď. Ale bude to rozděleno do vícero videí, protože já bych chtěl jako ty přístroje třeba a to nářadí všeobecně jako vám trošku představit jako dopodrobna, vyzkoušet si to, abyste věděli, co to třeba umí, co to neumí, na co je to dobrý konkrétně teda, co se týká jako aut a nějaký takovýhle automechaničiny a tady kutilství jako v garáži. Myslím si, že tohle by mohlo být jako zajímavý doplňující obsah k tomu, co dělám normálně. Takže to by bylo jenom tak na úvod. A teď si teda ukážem nějaký moje nářadí, který jsem používal do vlastně konce tohohle z toho roku, respektive minulýho roku. Já vám tady přivezu takovej můj jako vozejček, který jsem doteď jako víceméně používal, jo. V kterém jsem měl nějaký nářadí svoje. Já jsem ho tenkrát dostal od táty vlastně k Vánocům asi, nebo jak jsem to měl. Ve finále teď, když na to koukám, je v tom hrozný bordel. Hrozný bordel a když jsem něco hledal, tak jsem to opravdu hledal. Tohle to byl můj takovej vozejk pro všechno. Tady z bližšího pohledu vidíme nějaký nářadí, který tady mám. Já nejsem jako žádný profík, jo, v nějakým názvosloví toho nářadí, ale budu se snažit vám to tak nějak popsat, jako co k čemu jako jsem používal a tak. Tohle to je můj poslední kup, úplně co jsem udělal u Parksideu. Jako říkám, nechci na to plivat nebo něco, řeknu vám moji osobní zkušenost, co se týká Parksideu. A tohle to byla poslední věc, kterou jsem kupoval, já si myslím, že je to tak půl roku zpátky, vzal jsem tadyhle tu zelenou uhlovou brusku. Nařezal jsem s ní všeho všudy tak asi 3 trubky malý, jo. A přestala jít. Takže tohle je jako za mě špatný. Byly to úplně vyhozený peníze. Co se týká Parksideu, všechno to zelený, tak si myslím, že je spíš takový jako hodně, takový jako, když s tím děláte fakt občas. Na druhou stranu, když jsem kupoval tadyhle jsem brushless Parkside, já nevím, jaký to je tady označení, prostě má to ty bezkartáčové motory, tak tohle v tom černém provedení, tak tam už je znát, že je to jako o něco lepší. To jako funguje jako furt a to už jí mám, já nevím, jak dlouho, hele. Myslím si, že třeba takový 2 roky ji budu mít. Takže to za mě funguje tady to v tom černém provedení. Funguje daleko, daleko líp než to zelený. Hele, srovnávat to úplně tady z Milwaukee jako nebudu. Myslím si, že se to ani nesluší, nepatří, protože to je úplně za jiný peníze a má to trošičku jako jiný parametry. Nicméně tohleto jako vrtačka, respektive utahovák pro všechno, co já jsem tady potřeboval, mi to naprosto stačilo. Já jsem s nimi i čistil třeba koberce, co se týká aut. Má to vlastně tadyhle rychlosti 2.
takže to byla paráda. Baterky vydržely jako byly dostačující. Já jsem k tomu měl dvě baterky, nebo mám k tomu dvě baterky a jedu s tím teďko, jako co se týká čištění koberců, na kartáče různě a tadyhle, tak to jsem dělal s tím. Nebo když jsem potřeboval něco vyvrtat, odvrtat, tak jsem to dělal s tím. Tadyhle potom v rychlosti, tohle je takový, já nevím, jak bych to nazval, takový otloukávač rzy, jo. To je pneumatický, teda to není aku. S tím jsem dělal vždycky oklepávání rzy, třeba na rámu a podobně. To jako fungovalo dobře, ale to je celý kovový, na tom se asi nedá nic jako zkazit. Pájky, jo, a to je zase tady nějaký. To je zase tady, co mají u nás v železářství, Extool, jo. Úplně tohleto, jako koupil jsem to, praskaly mi ty, no, já nevím, jak se tomu říká, tadyhle ty věci, co tady se dávají. Tak to mi prasklo, potom jsem si koupil tuhle, s tím hrotem, jestli to nebude lepší. Lepší to úplně nebylo, úplně mi to nevyhovovalo. Já jsem tady chtěl zahrnout ten Parkside, protože myslím si, že většina lidí ho má doma. Ty, co dělají jako tak jako úplně jako hobíci, jo, a tohle z toho kutilové, prostě to, čemu my se tady věnujeme, tak si myslím, že většina lidí tohle se má doma. Proto to tady zahrnuju, že jsem s tím dělal taky, mám s tím nějakou zkušenost. Ale zase říkám, jo, ten názor tady na tu černou nechci plivat, tohle z toho jako je opravdu, to za mě byly v tomhle tom případě vyhozený peníze úplně, jo. Takže už bych šel buď do té černé, nebo do Milky Way, ke který se dostaneme. Tady, co se týká těch šuplíků, jo, vidíte, že já jsem tady měl prostě fakt bordel. Tohle už je teďko jako všeho chuť taková, ale prostě vypadalo to takhle, když něco hledáte nepřehledný, hrozně mi to vadilo. A když děláte, tak potřebujete nějakou efektivitu jako času, ne, že tady budete hledat všechno otvírat, přehrabovat se v tom, to mi prostě vadilo. To byl jeden taky z hlavních důvodů, proč jsem se dokopal k tomu upgradeovat to nářadí. Tady potom byl šuplík, jako co se týká nějaký odlamovací nože a podobně, taková taky všeho mix. Tadyhle potom nějaký drtpásky, hadičky a takovýhle věci. Jo, tady dole jsem měl elektriku, tady jsou dokonce ještě k tomu ty do té pájky, ty hroty takový. Jo, takže tady s tím já jsem dělal, samozřejmě není to všechno nářadí. Potom jsem měl stranový klíče, ty mám tamhle na zdi. Na tom nebylo jako nic, co bych teda chtěl upgradeovat, ale potom, když jsem si vyzkoušel jiný klíče, to jsem jako zkoušel u kamaráda, který jsou jako vychytanější, tak s tím se opravdu dělá ještě líp, jo. I co se týká jako kleští, tak na ty mám spadeno, Knipex, Cobra, to prostě musím upgradeovat tadyhle z těch prostě obyčejných. Opravdu, jak se to drží všechno, tak je to úplně něco jiného. Já ještě teda, když tady mám ten stoleček, tak já vám ukážu ještě Golasadu. Já koukám teďko, že je teda od stejné značky, to jsem ani nevěděl. Lidlenský Golasadě se váže takový příběh, protože takhle my jsme se poprvé viděli s Onlitopákem, s Martinem, který mi tu Golasadu tenkrát přivez, protože se prý na mě nemohl koukat, s čím jako dělám, protože opravdu to bylo nářadí, když já jsem skládal tu T3, co dům dál, jo, co táta vlastně měl, co bylo prostě v garáži, jo. Jinak jsem neměl do té doby žádnou Golasadu nic, takže tady to byla moje úplně první Golasada a proto jsem se to snažil jako nějak trošku jako udržovat. Nějaký věci tady chybějí, nějaký byty jsou volámaný, jo, a podobně, prostě to nevydrželo. Občas jsem tady zabral, takže jsem bohnul tadyhle ty prodloužení, nebo jsem je zlomil třeba a podobně, takže to už ani není originál, to už je dokupovaný. No ale všeho všudy, prostě tadyhle s tou Golasadou jsem rozebíral všechny ty auta, s tím se postavil dvojku, jeli jsme s tím na šestce a podobně. I díky tomu, že se něco postrácelo, něco se volámalo, tak jsem cítil, že je čas na nějaký upgrade. Ale moc krát děkuju Martinovi, protože my jsme se kvůli tomuhle s tomu víceméně poznali. Fotili jsme si fotku, on mi to nedávno posílal, že to bylo snad 2017 rok. A já jsem tam měl ještě auto Kelibundu a to bylo docela vtipný, když mi to poslal, takže jsme si zaspomínali. Od té doby se vlastně bavíme tak nějak jako furt, no. Teď mi dochází, ale že u toho Onlitopáka můžeme zůstat, protože on byl taky jeden z těch lidí, který mi ukázali Milwaukee, protože on má jako takovou krásnou zeď doma. Tam je všechno z Milwaukee, jo. To byla taková hračkárna, taky první vstup do té hračkárny, jo, a do tohohle z toho světa nářadí, když jsem byl u něj. No a tenkrát, když jsem byl v Americe, určitě ty skalní fanoušci si, nebo fanoušci, lidi, co mě sledujou, tak si pamatuju, když já jsem byl v Americe a tam si pamatuju, že v baráku měli samozřejmě nějaký nářadí.
Byla to taky taková všehochuť, ale měli tam věci značky Milwaukee. A tam jsem po prvý životě jsem s tím přišel nějak do kontaktu a když jsem chodil do Home Depot, tak vím, že tam na to měli nějaký jako akce a tenkrát jsem na to koukal, ale nějak jsem tomu nevěnoval pozornost úplně. Přišlo mi to jako fajn a poutá to do očí, prostě jak je to červený, Milky Way tam jo a tak. Tak se mi to jako líbilo už tenkrát a tady tím jenom mě do toho pušnul Martin a skončil jsem u Milwaukee. A proto jsem jel tady do Litvínova, do neuvěřitelný hračkárny k Boukalovi. Boukal.cz. Já když jsem tam byl poprvý v té prodejně, to bylo něco neskutečného, já jsem tam vešel. Doporučuji každému, koho zajímá nářadí a konkrétně teda Milwaukee, běžte se kouknout na tu prodejnu, protože já jsem nevěděl, kam mám koukat dřív, můžete si všechno jako ošahat, ozkoušet. To v tom nářadí je určitě jako důležitý, zkusit si, co vám sedne do ruky, co nesedne, protože taky se stalo, že třeba ta nižší řada mi přišla taková jako do ruky laciná, ale laciná nebyla a šel jsem do té vyšší řady, do toho Fuel, protože to se mi líp drželo a bylo to třeba lepší. Takže i v tadyhle tom rozhodování je to lepší určitě si to jít někam ošahat a mrknout se na to, jak to vypadá, jak je to velký ty nástroje a podobně. A tím se přesouváme mojemu nákupnímu šílenství v minulém roce a to bylo Milwaukee. Já teda tady mám trošku upgradeovanou verzi tadyhle packout pojízdního vozíku. Mám k tomu něco řeknu, protože proč jsem si třeba vybral tohleto a proč jsem si to sestavil takhle, jak jsem si to sestavil. Mně se hrozně líbilo to a bylo pro mě důležitý, že občas nebo ne vždycky potřebuju všechno nářadí tahat tady podílně a podobně, nebo když třeba potřebuju něco domů a tak, nebo někam pojedu, tak potřebuju si vzít třeba jenom jeden tady ten set tohohle z toho, nebo třeba když jdu dělat nějakou elektriku, tak abych si bral celý tadyhle ten vozej kvůli tomu, to se mi nechtělo. K tomu se dostaneme třeba v dalším díle. K těm různým zásuvkám a jaký jsou modifikace tohohle z toho packout systému, k tomu se dostaneme v dalších videích. Myslím si, že si zaslouží samostatný video. Je tam hrozně jako variant, jak si to poskládat a co se mi na tom líbilo, protože ten stoleček takhle je dost modulární. Tady máte vlastně uzavření takhle. A vy si to můžete poskládat, jak potřebujete. Další věc je ta, že si to dá skládat krásně takhle na sebe. Jenom v rychlosti asi tady nechám tadyhle ten stoleček. Tady mám packout systém, jako co se týká takhle elektriky. To jsem si takhle udělal do jednoho toho. Já si to dám na to, když potřebuju někam jet. Takhle si to tam zacvaknu, tady mám stoleček, který cvaknu do toho, teď tady mi to nejde, takhle. Tak a já můžu odjet klidu s tím stolečkem, můžu si to takhle celý otevřít, takhle mi to zůstane a můžu tady dělat s elektrikou a mám k tomu, když potřebuju třeba na nějaký pálení nebo něco, tak mám stoleček. To se mi na tom hrozně líbilo a to je opravdu jako velký benefit tadyhle z toho. A proč jsem do toho šel. Takže já si to sestavím zpátky. Tak, máme to zpátky. A to samé je vlastně tady s tím celým tím vozejkem. Já si to můžu tady vzít a můžu to, ono to teda něco váží. Tadyhle je ta brzda od toho. A můžu si to takhle celý sundat. Můžu si tam dát cokoliv jinýho. A nebo si vyměnit třeba tadyhle ty šuplíky třeba za další dva. Nebo tam můžu dát celou jednu bednu. Ukážem si potom třeba v těch následujících jako videích. Tohle se mi hrozně líbilo na tom. A to byl ten důvod, proč jsem do toho šel. Jediný, co prostě je mínus, tak je velká cena. Budem k sobě upřímný, prostě tohleto, tím, že to je Milwaukee, stojí to hrozně moc peněz. Hrozně moc peněz. A proto jsem rád, že i vlastně s Boukalem jsme se domluvili, že tam budete mít slevový kód. Já jsem rád, že to takhle dopadlo, protože i těch 10% na cokoliv z toho celého shopu, co tam mají a že tam toho nářadí mají hodně, si myslím, že je dost příjemných a jsem za to rád, že jsme se takhle domluvili. Můžete to mít o něco levněji, než normálně
kdybyste tam šli na ten shop. Slevovej kód, caupárci, budete to mít pod videem a jsem rád opravdu, že mi dali takovýhle slevovej kód pro vás jako moje sledující a můžete to využít na cokoliv. Ukážem si první šuplíček, já jsem si ho upravil takhle, protože to je další věc. Vy si to můžete celý poskládat podle sebe, stejně jako tady z ty věci a to se mi na tom prostě líbilo. Ne všechno nářadí mám od Milwaukee. Já tady jsem použil to, co, s čím se mi dělalo dobře, tak to jsem si tady zachoval. Což jsou třeba tady ty šroubováky Porsche Motorsport od Hazetu. Nicméně potřeboval jsem nůž, tak jsem si koupil takovýhle nůž od Milwaukee. Ten jsem si udělal tadyhle takhle do té pěnovky. Metr, mají skvělý metry, doporučuji. Jo, vohnete a nic to s tím neudělá, potom mají ještě ty větší. Skvělá věc, taky doporučuji. Do té doby, než jsem si to vyzkoušel, nevěřil jsem tomu. Potom další věc, kterou bych jako doporučil, a tu jsem si koupil nedávno, je takováhle rozkládací pilka. Je to na všechno. Řeže to kov, dřevo, plast a nezabírá tolik místa tím, že je jako takhle skládací. To si myslím, že je velká paráda a opravdu jako taková příruční pilka, fakt skvělá věc. Ještě jsem zapomněl říct, že všechno to, co tady budu mít, nebo to, co já tady mám, tak vám odlinkuju schválně dolů. Myslím si, že třeba tadyhle ta pilka jako taková příruční do dílny na cokoliv je hrozně dobrá věc. Potom jsem si kupoval tadyhle byty, protože to jsem potřeboval taky hrozně dlouho. A koupil jsem si takovýhle setík všech bytů, je tam všechno potřebný pro mě. Mají těch bytů daleko víc, záleží na to, na co to používáte, co pro vás bude jako důležitý. Takže já jsem si vzal tohleto a zatím mi to jako plně vyhovuje. Další věc jsou tadyhle ty inkzaly. To jsem si vzal takhle dva, bílej a žlutej. Kvůli popisování třeba disku, respektive kol, gum, anebo když potřebuji něco označit, žlutá, skvělá a bílá taky. Krásně to jako píše i na mastné věci, co mám vyzkoušeno. Takže doporučuju taky tadyhle. To se týká třeba označit si tlumiče nebo něco, když to stáčíte dolů a podobně, tak nebo šrouby třeba, když chcete zjistit, jestli se vám nepovoluju a podobně, tak skvělá věc. Další šuplíček jsem si udělal takhle s golasadou. Tu golasadu nešel jsem do Milwaukee, protože já jsem potřeboval půlku a čtvrtku. Buďme k sobě upřímní, od Milwaukee to bylo brutálně drahý, abych si poskládal takhle golasadu. Já jsem si vzal na doporučení golasadu od Proxonu, což je rakouská firma, tuším. Zatím nemůžu říct žádný špatný slovo. Za mě funguje fakt jako suprově a ta Milwaukee prostě byla jako dost drahá a nechtělo se mi dávat tolik peněz. To přiznám upřímně, protože ještě další věc, proč jsem to nevzal mimo tu cenu. Musel bych si poskládat přímo jenom půlku a čtvrtinku zvlášť. Neměli to dohromady. Měli ještě třetinku, ale to nechtělo se mi to kupovat. Takhle jsem to koupil celý v jednom. Já jsem si jenom tady doplnil třeba o to prodloužení na rázák, tu půlku 150, tak to jsem si doplnil a potom jsem si tady doplnil takovýhle ten otočnej kloub taky na rázový utahovák, protože aby to sneslo samozřejmě nějaký rázy, tak tyhle ty ořechy byste na ten rázák neměli používat. Měly by to být special tadyhle ty ořechy a prodloužení na rázový utahovák. Ale všeho všudy ten Proxon opravdu hezky se to drží, krásně to jako jo, to je úplně skvělý, jak to tiká. To jsem z toho byl úplně hotový. Oproti tý, co jsem měl předtím, tý ráčně, tak to je úplně nebe a dudy a krásně se s tím jako dá utahovat, máte v tom cit. Opravdu jako paráda. Já jsem s tím jako velice spokojený. A ta od toho Proxonu stála, tuším, necelý 3000, asi 2700 nebo něco takového, celý ten set mimo tohohle svého prodloužení a tadyhle z těch dvou věcí, těch kloubů, jo. Takže to si myslím, že byla docela jako fajn cena. A to bylo bez slevy samozřejmě. Třetí šuplíčku, ten ještě nemám dodělaný, ale když budeme pokračovat teda v tom Milwaukee, tak tady mám pájku. Akupájku, jo, důležitý říct. Je to tadyhle na ty baterky M12, tady to je 3 ampérová,
Co je výhoda tadyhle pájky? Já, jak už jsem ukazoval, těch pájek jsem vyzkoušel několik. Líbilo se mi, že se to dá krásně takhle ohejbat. A hlavně je to přenosný, je to aku. Prostě to je úplně skvělá věc. Já ji teda teďko nebudu zapínat, abych si to tady mohl nechat. Vydám i tu baterku. Co je na ní fajn, že se hrozně rychle nahřeje. To si můžeme ukázat potom v dalších nějakých videích, třeba nějakou jako recenzičku si tam hodit na to a tak, protože tohle je opravdu jako velká paráda. Ty hroty se dají vyměňovat, jo, je to rychlovka a můžete si vybrat, jaký tam potřebujete, hlavně si to můžete takhle jako natočit. A co je dobrá vychytávka ještě, tak jsem si koupil 6 amperovou baterku a ta je takhle větší, takže si to můžete krásně takhle postavit, tady si navolit úhel a můžete pájet takhle a jo, je to prostě takový jako dost flexibilní, takový, že prostě se s tím pájí dobře. Můžu vám jako fakt říct, že tohle je zatím nejlepší pájka, kterou jsem kdy měl v ruce. Tady to ještě musím uspořádat, já sem dám asi nějaký ještě klíče stranový, to ještě nemám tak domyšlený. Já tady chci zahrnout tadyhle to nářadí od Tivery. To je jako ty barevně odlišený imbusy. To je prostě paráda. Jo? Tady ty mají hexáckou hlavu a tady to jsou klasicky Torxy. Ty jsem si vzal menší, protože třeba do auta kolikrát tam máte jako takový místa, kam se nedostanete tady těma velkejma. Ale určitě bych si chtěl dokoupit ještě jako ty delší. A oni jsou rozdělení takhle krásně podle barev, takže i v tom usnadnění té práce je to jako lepší, že víte třeba, že budete potřebovat pětku, takže je oranžová. Jo, nebo budete potřebovat tady osmičku a ta je fialová. Když si člověk zvykne na to označení těma barvama, tak si myslím, že na tu produktivitu té práce to může být dost jako zásadní. Tadyhle mají ještě výhodu v tom, že mají tu kulovou hlavu, takže vy můžete pod nějakým úhlem, třeba kam se blbě dostává, tak můžete díky té kulové hlavě povolit ten šroub. Že to je tadyhle ten nedokončený šuplíček můj. V tomhle tom předposledním šuplíku mám ještě taky neuspořádaný jako to nářadí, ale chystám se k tomu, že ještě budu doplňovat nějaký věci, takže doufám, že mi to prominete, že to ještě není 100%, ale furt ono člověk jak s tím dělá, tak si to vychytává. A tadyhle teda jsem si koupil sadu na ten rázový utahovák, ty jsou na půlku, bylo to jak s tím kloubem, tak s tím prodloužením, takže to bylo v ceně. Teď nevím, kolik to stálo, to vám nechci kecat. Takže to mám takhle tadyhle. To jsem prostě potřeboval k tomu rázáku, to nebylo o čem. A co bych chtěl teda vypíchnout, tak je tadyhle ta akuráčna. Je to taky brushless, fuelka a je to na M12. Je teda těžší, já jsem čekal, že to bude jako lehčí. Nicméně to, co to dělá, co to dokáže, co s tím dokážete jako efektivně udělat, to je naprostá bomba. Já nechápu, jak jsem bez tohohle mohl bejt. Uděláme si o tom samostatný video, protože to si myslím, že si taky zaslouží tohle. Vy si to tady můžete krásně přepínat, tady už koukám, že jsem ji trošku odřel, ale od toho je to nářadí prostě. Jo, a vy si to tady můžete zablokovat, abyste si ji nezmáčkli, to jsem teda ještě nepotřeboval a má to takovouhle spouš. A teď nechci kecat, má to myslím, že 80 Nm nebo kolik. A hlavně je dobrý to, že vy když povolujete ten šroub, tak vy se o toho zapřete, že to nervete rovnou, ale funguje to opravdu jako ráčna, takže vy si povolíte ten šroub a pak už jenom jedete tadyhle s tím stylem, vyšroubujete to nebo to naopak dotáhnete. No a tady se dostáváme do posledního šuplíčku. A tady mám vyřezáno už uspořádání, no a tady mám dvě baterky, mám tady M18 a tohleto obojí, tadyhle ty nástroje jsou logicky na M18 respektive 3, je tady ještě světlo. To světlo taky skvělá věc, vy si takhle vemete a svítíte. Já to nebudu, aby to nebylo přepálený, tak nebudu svítit do toho. Má to jako hodně příjemnou barvu světla, respektive teplotu. To je takový dotepla, není to studený světlo, jako ty ledky mývají, což si myslím, že i v té práci, když pracujete jako nějak často, tak to může mít jako dost velký vliv
na nějakou únavu třeba, jo? Nebo na nějaký vykoukání jako očí. Takže když budete mít studený světlo, tak vám to může jako po chvilce třeba vadit. S tím jsem se už jako taky setkal. Když je hodně studený světlo, tak mi to jako vadí. Malej rázový utahovák, tohle je věc, kterou bych doporučil taky každému. Uděláme si o těch rázových utahovákách, si uděláme jako video samostatný. Šel jsem do té fuel řady, tohle byl třeba ten příklad toho, že já jsem byl rád, že jsem si to vyzkoušel, jo, mít to v ruce, protože tohle se drží daleko líp, tadyhle ta fuel řada, než ten obyčejnej. Teď nevím to označení, to vám nechci kecat, je to daleko lepší. Má to skvělý systém tadyhle z toho jako zastrkávání těch nástrojů do toho, nebo těch bitů. A takhle se to povoluje, že se to z toho vytáhne. Je to hrozně jednoduchý a hrozně jako intuitivní. To samý do toho potom jdou dá ty vrtáky, že jo, takhle. To jsme si tady neukázali. Takže takhle, já si tam strčím vrták a můžu vrtat, jo. To je velká paráda. No, kolikrát ty rázový utahováky jsou daleko lepší na nějaký vrtání, než klasická vrtačka, jo. Protože ono to má prostě ten ráz a i třeba dotahování věcí, nebo když děláte hodně se dřevem, jako, tak si myslím, že tohleto bude super věc. Já tady to třeba používám, tadyhle z toho menšího používám hodně na práci, co se týká interiéru a nějaký třeba povolování jako lehončí. Na velký povolování a co se týká třeba servisu jako kol a podobných věcí mám tadyhle, není to úplně ta největší, jo? Je to nějaká ta střední. Teď vám neřeknu, kolik to má Newton metrů, teď to má akorát otáčky, ale to vám když tak doplním do toho videa, i co je to za model. No a já jsem s tím hodně spokojený. Já jsem měl i rázový utahovák od Parksidu, taky na akučku, a to prostě bylo hrozný. Já jsem s tím skoro nic nepovolil. Já jsem potřeba povolit kolo na autě, který byl dotažený na moment, vy jste to tím nepovolili. A to byla plně nabitá baterka a všechno, jo. Z toho jsem byl hrozně vytočený kolikrát, že prostě jsem musel vzít. Musel jsem si prostě vzít prodloužení růče to povolit, zabrat, a tadyhle s tím se mi zatím ještě nějak extra nestalo. Stalo se mi to asi jednou, že jsem nepovolil šroub na kolo. Jinak jsem s tím povolil zatím úplně všechno, tadyhle s tím rázovým utahovákem, povolovákem. To si myslím, že si zaslouží taky samostatný video. Když už jsem tady dole, tak já vám ještě ukážu ten systém toho packoutu tadyhle dole. Ono to bude těžký, takže já si to nejdřív sundám tadyhle z toho ze zhora. Ať to nemám tak těžký. A vlastně tadyhle ten pojezd, ten je samostatný, takhle. Jo, tady dokonce i cena ještě. 2980. Takže když využijete tu slevu, tak tam budete mít jako akčnější slevu, než jsem měl já. Protože já to kupoval bez slevy, jak už jsem říkal. A vůbec toho nelituju, protože tohle je opravdu jako skvělý. A jsem z toho nadšený, dělá se mi s tím líp. Mám z toho fakt radost. Pokaždý z toho mám radost. Tady bych si to měl zavřít teda, když to tam dávám. A je to velká paráda. Že nějaký úvod do téhle minisérie o tom nářadí bychom měli hotovou. Já si myslím, že tohle je dostačující. Já nechci dělat úplně nějaký dlouhý videa, tím, že to není vůbec nějaký odborný a podobně. Chci vám spíš říct jenom nějaký moje jako pocity a poznatky z toho, jestli je to dobrý, jestli si to vyplatí, jestli je to zbytečný a podobně. Každý samozřejmě používáme to nářadí trošku jinak. Jsou lidi, kteří to použije fakt denně, několik hodin v ruce to mají. Je to trošku zase něco jinačího, než když to tady mám já. Já to taky každý den nemám v ruce, ale zase jsem si říkal, že to kvalitní nářadí se mnou asi jako zestárne, si myslím. Já samozřejmě tady nejedu vyloženě jako autoservis, dělám to opravdu pro sebe, maximálně jako pro nějaký okruh mých jako známých. Nejede to úplně non-stop ty stroje, jo. Takže i díky tomu si myslím, že mi to vydrží, a proto jsem se do toho rozhodl investovat. A chtěl jsem vám to dát jako tip, i co se bude týkat nějakých jako třeba šroubováků, klíčů, nebo když bude třeba nějaký dobrý deal, tak vám o tom říct, co budou třeba chystat, že byste si mohli za nějakou akční cenu
nakoupit jako pořádný nářadí. Myslím si, že tohle to tady nějak extra nikdo jako u nás nedělal. Myslím si, že nám autíčkářům se každý dobrý nářadí prostě hodí. Než kupovat tamhle nějaký polský věci. Neříkám, že to s tím nejde. Dělal jsem s tím doteďka, nebo ty lidlácký věci, všechno s tím jde, ale dělá se daleko víc pohodlnějš a hlavně pocitově tu práci jako odvádím jako daleko líp, jo. Já nevím, jak to mám vysvětlit, ale prostě ničeho z toho, co jsem si koupil, opravdu nelituju a myslím si, že to byly dobře utracený peníze. Opravdu bych byl rád, kdybyste mi dali dolů do komentářů vědět, co by vás třeba zajímalo z toho nářadí jako Milwaukee, nebo cokoliv najdete u nich na shopu, tak co byste chtěli vědět. Můžem si samozřejmě to nářadí vypůjčit, já jsem rád, že mám takovouhle možnost a můžem si tady ukázat třeba, co to zvládne uříznout, nebo já nevím. Mě by třeba jako zajímala ta jich byla na M18, ta Sozol, jo. To prostě, to jsem si říkal taky, že potřebuju. Ono potřebujete úplně všechno od nich, ale to prostě by člověk musel být milionář. Ale díky tomuhle tomu si myslím, že plno lidí se dokáže potom rozhodnout, jestli jo, opravdu půjdu do toho, nepůjdu, je to zbytečný, třeba neodvede to tady tu práci, co já bych potřeboval. Takže budu rád za nějaký feedback od vás, já si to tady zavřu. A ještě k tomu vozejku. Určitě tam budou nějaký komentáře o tom, proč jsem si nekoupil rovnou vybavený nějaký celý vozejk. Jak už jsem říkal, já ne vždycky potřebuju brát celý ten set a mě vyhovuje to, že si to z toho můžu odepnout, vzít si jenom tohleto třeba někam, napojit si to vlastně na ten další pack out, co mám tamhle, co jsem tady ukazoval a mám vystaráno. Mám pracovní plochu, budu někde pájet tohle, vemu si to pod tím, dám si to a jedu. Jo, a nemusím tahat vlastně celý tady ten můj set. V tom to prostě za mě je úplně geniální a to je to, proč jsem se k tomu rozhodl. Takže tohle by bylo všechno pro tohle video. Nezapomeňte na tu slevu, myslím si, že je to dobrý deal na cokoliv, prostě 10% v dnešní době je dobrých. Budu rád, když ho využijete. No. Já se na vás budu těšit příště. Dejte mi dolů pod video do komentářů vědět, zda vás tady to bude bavit, nebo co by vás hlavně zajímalo teda, protože já to stejně budu natáčet. Ale spíš bych byl rád za to, kdybyste mě nasměrovali jakým směrem, nebo co by vás zajímalo o tom nářadí, aby jsme to dělali tak nějak jako společně. A mělo to smysl. My se vidíme příště, nebude to teda každý týden video o nářadí, nechám si to jako tak vždycky, když bude něco novýho, nebo se mi to tady nakupí, nebo něco vyzkouším na základě mojeho jako pocitu a zkušenosti bych vám třeba řekl, jestli se to vyplatí koupit, nebo ne. Takže to by bylo všechno, mějte se hezky, čau.